Mým hostem je dneska všestraná a velmi umanutá umělkyně, která se s vervou vrhá do projektu po celém světě. Zvojí nejprestižnější galerie, něco jako londýnská Tate Modern. V tu zemsku získala cenu Jindřicha Chalupeckého literární magnezii literu nebo ocenění architekt roku. Její akce mají vetrhnout lidi se letargie, izolace, zlepšit soužití. Někdy se za to platí velmi tvrdě. Kateřina Šedá je ve studiu. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Já jsem strávila krásný týden díky vám, díky vaší díky vaší národní sbírce zlozvyků, protože jsem týrala všechny své bližní, aby mi řekli něco o tom, jaké mají zlozvyky. Jak snadno se sbírají zlozvyky u lidí, kteří vám na první dobrou řeknou, tak já snad, mě, nějakou, úplně mě nic nenapadá. No úplně jednoduchý to není, takže já jsem si musela během toho roku udělat nějakou takovou jednoduchou strategii, jak vlastně reagovat třeba na to, když úplně mě odmítnou, nebo když vidím, že jsou nalomený, nebo když je to nějaký specifický zaměstnání, třeba advokáti a lidi, kteří neradí něco píšou, nebo neradí o sobě něco sdělují. Tak advokáti vám nic neřeknou, podle mě. Řeknou, všichni řeknou. <laughs> všichni řeknou, ale musíte najít jako metodu. Jo, například buď vezmete na pivo a snažíte se to dělat v noční hodinách, ten čas hraje velmi důležitou roli. Hmm. Důležitou roli hraje kdo s ním je v té místnosti, například pokud to jsou partnerky, děti, a potom hraje důležitou roli to, jakým způsobem ten sběr děláte, Pokud oni jsou čtyři a hecují se a slíbíte jim anonymitu, tak je to samozřejmě jiný. než když jsou o samotě, mají něco napsat, takže vždycky hraje roli to, jakým způsobem se ten sběr jako dělá. Mm -hmm. Je to u hokejistů stejně jednoduché jako u advokátů. Třeba. Je když to stejně je... složitý. Je to stejně, <laughs> je to stejně složitý. No. Jako určitě to není jednoduché. Je to vlastně určitý druh přiznání, ale jakmile je naladí což si myslím, že ta, ten můj úkol, který trvá občas 15-20 minut, tak to potom už jde. Ale určitě to není jednoduchá věc, že by někde stal zástuplík, který by se se mnou chtěli všichni dělit o ty svoje jakoby, zlozvyky nebo zlozvyky svých bližních. Tak to úplně nefunguje. Na začátku celé téhle sbírky stojí vlastně Johan Gregor Mendel. Vážněvý kuřák. Člověk, který prostě hulil, což mnoho lidí má za zlozvyk. A já jsem si říkala, když vy jste chtěla spojit lidi na základě zlozviku a vytvořit nějaké rodokmeny, tak jestli ten rodokmen těch kuřáků a těch, co si koušou nechty a nechodí včas, je největší. No já vlastně jako nedělám statistiku. To znamená, že já nedokážu v tenhle moment odpovědět na to, na co se mě často někdo ptá, jaký jsou například nejčastější pracovní zlozvyky, nebo právě to, kolik lidí si kouše třeba necht jako z mužů a žen. Já to nedělám. Já naopak při těch sběrech ty lidi motivuju, aby ty nej, nejznámější zlozvyky vůbec nehlásili. Mě zajímá v tenhle moment ta nejpestřejší škála. Já se snažím vytvořit mendlovou tabulku zlozvyků, což je samozřejmě taková parodie. <laughs> za kromě věci nemají moc rádi. A já potřebuju vlastně co největší spektrum, abych teprve potom případně tu statistiku dělala. Takže to teďka není úplně to, čím já se zabývám a na těch základkách jim to dokonce zakazuju. Říkám, nepište prosím kousání nektu a pokud ho chcete napsat, tak musíte nějak, musíte být jakou speciální odrůdu. Takže třeba tam byl chlapec, který si dokáže kousat nechty na obou nohách do různých tvarů. A to jsem, a to jsem povolila, ale jinak to vlastně nechci. Klasické věci. Jo, I v národních zlozvicích například řízky na dovolenou, bílé ponožky. Já si myslím, že to jsou kliše, že to vlastně moc není, ale lidi mají tendenci psát to, co je nejdřív napadne a ne co skutečný zlozvyk považují. Takže tím jim úkolem je, je přimět k nějakému zamyšlení. A ne, nevozit se po těch kliše. No, mě třeba řízky na dovolenou vůbec nevadí. Mě to já to je chápu. Jako senzační věc. Jo, já to chápu. Není to zlozvyk, ale bílé ponožky to bych jako... Jo, ponožku... tak, a tak, tak já, já vlastně ten zlozvyk v tom projektu chápu jako věc, která vám vadí a opakuje se. A všechno, co do toho spadá, tam může být. A je to subjektivní. Takže se na tom nemusíte shodnout Se mnou ani jako s partnerem, ani s nikým dalším. Jak dlouho trvalo, než jste si vymyslela, jak to budete dělit? Protože těch zlozvyků máte mnoho různých kategorií. Tak jak jste si to v hlavě uspořádal? No, trvalo to dlouho. Trvalo to asi tak tři, čtyři měsíce. Nejprve to, abych vůbec přišla na to, jestli to má potenciál v rámci sběru řada lidí odrazovalo, že lidi si pod slovem zlozvyk představí tak maximálně 10 věcí. Přesně to, co jsme tady spolu uvedli. A potom se ukazovalo, že vlastně opravdu to není věc, kterou chcou lidi sdílet. Takže jsem na to musela tím, že jsem se nejdřív ptal na nějaký zlozvyk, jste nejvíce pišní. Dospělí byli úplně paralizovaný při té otázce, ale děti byly schopní mi opravdu jakoby napsat jako je třeba rozbor rodiny. Jo, my doma se rádi hádáme. Maminka hádku začíná, tatínek odchází z místnosti, pe začíná štěkat, já začínám brečet. Jako úplně jakoby psychologický rozbor a já jsem si no. že má potenciál. Takže nejdřív byl můj zlozvik. Pak se ukázalo, že lidi mají radši potřebu, mají potřebu hlásit zlozvyk někoho jiného, takže radši bonzují. Takže byl zlozvyk někoho jiného. Teprve pak jsem si uvědomila... Můžete mi dát pár příkladů ano, zlozvyku můžu. někoho jiného? No, máme tady například, moje babička používá tak často slovičko jako, že nikdo neví, jestli vůbec něco udělala doopravdy. <laughs> nebo tady máme zlozvyk. Kamoška má na svém zlonku jméno chlapa, se kterým chce už rok chodit. Nebo prsa v jídle, kuchařka v naší škole nám strká pesa do jídla. Samozřejmě je to vždycky závislé na tom, kdo, to hlá, kdo ten zlozvyk přihlásí. My to děláme od dětí ve školce, který neumí ještě psat, takže já to zapisu až po pacienty na LDN. Takže vlastně to spektrum je hrozně široký a já jsem právě hledala nějaký motiv v rámci té genetiky, kterým se setkáme každý den a zasáhl by celou tu společnost. Našla ten jsem našla právě v těch zlozvicích, netušila jsem teda, že bohužel z Mendla udělám nejznámějšího kuřáka v republice. To nebyl úplně můj záměr, ale v rámci těch zlozviků to tak funguje. Ale je to skutečně práce. Není to jak něco, že bych něco vymyslela, teď mě všichni něco posílali, mm -hmm. Tak to nefunguje. Já když jsem se o vás bavila s lidmi, kteří mm -hmm. vás znají. Tak mi říkali, no tak to se vůbec nedostaneš ke slovu. <laughs> to znamená, máš zvyk. zlozvyk váš, váš je to, že hodně mluvíte. <laughs> Ale to je ta naléhavost toho. Mně se tady líbí zlozvyk uh, Helena, 67 let, manžel natíra. <laughs> já to tady, nemůžu já tady přečíst, můžete to přečíst vy. Uh, manžel natíra okna s hovnama od ptáku. Ono samozřejmě vždycky jde i o tu formulaci. Občas lidi hlásí zlozvyky. Vlastně stejný zlozvyky, ale ne všichni umí dobře jako pojmenovat. Takže velmi často ženy nad 50 let píšou, že prostě manžel se slyšet jenom to, co prostě slyšet chce a na to odpovídá, ale jenom jedna z nich to nazvala selektivní hluchota. Takže mě jde i o to encyklopedické jako zařazení, že lidi to umí správně pojmenovat. K čemu to bude dobré? Kromě toho, že samozřejmě se hmm. ukrutně bavíme na, účel, na úkor jiných, někteří se potom zase baví na úkor nás a že hmm. nás to nějakým způsobem zbližuje, o tom nepochybuji. No, určitě tím mým záměrem je to super, ale nebylo úplně pobavit. Já jsem vůbec nečekala, že by se to mohlo takhle rozjet. Já jsem si naopak myslela, že to třeba bude jako vážný a tak. To samozřejmě tak je. To spektrum, my jich máme přes 20 tisíc, takže je dost široký. Ale určitě tím záměrem bylo skrz to lidi spojovat. To se já snažím ve všech těch projektech. Jedním z těch cílů bylo určitě vytvořit největší online databázi. Nakonec se to celý přeskládalo. Takže to, co jsem měla, neměla v plánu vůbec, a to je ta encyklopedie, tak nakonec vyjde jako první. Teprve potom vznikne ta největší online databáze na světě, která by měla být nějak interaktivní a teprve potom na základě toho já plánu dělat živý akce, že ty lidi skutečně budou dělat seznamku, skrz. To. to znamená, že. že spojíte lidi nebo seznámíte lidi na základě zlozvyků. Určitě, no? ale nejenom ne jejich, třeba těch, s který, kterými se shodují v rámci národa a tak. Já jsem prostě o tom přesvědčená, že tohle lidi daleko víc spojuje, než věci, kterými se chlubí na seznamkách nebo no. přátelů. Že těch lidi, co máme, tam, my lidé, co máme stejné zlozvyky, prostě nakonec skončíme v jedné domácnosti, protože mě, ne, mě, mě nevadí, když někdo pořád otevírá okno. Prostě. Přesně tak, přesně tak. Jakoby ten profil samozřejmě potřebuje víc zlozviku. Já jsem na tom webu, jak jste uvedla, že vás nepustím ke slovu, tak když lidi říkali, že nemají žádný zlozvyky, tak já jsem si napsal svých 60 nebo 70 na web. A samozřejmě to mluvení je ty první kategorie, že používám stejný slova, mluvím zprostě, mluvím rychle, mluvím hodně. A lidi se, lidem se ulevilo, když viděli, že mám 50 zlozvyků, tak najednou řekli, aha, no tak to mě nenapadlo, že by tohle mohlo být problém a někomu vadit. Takže určitě ten vlastní příklad, a tím já vlastně tím vlastním příkladem ty lidi motivuju, pomáhá otevřít to, to myšlení o tom projektu. Já jsem se dostala na 25 u sebe, ale možná jsem nebyla důsledná. <laughs> Kateřina Šedá, umělkyně, pořádá Národní sbírku zlozvyků. Už je to rok v běhu, tenhle projekt k tému výročí narození Gregora Johana Mendla. Jak dlouho ještě budete... Zbírat. No, já ještě aktivně budu sbírat pár měsíců, ale určitě vedle paralelně už jede ten, z, vlastně ta klasifikace. A já bych to chtěla jakoby potom proměnit v nějak, v ten web by měl v podstatě fungovat trochu jako Wikipedia, to znamená, že ho budou moci lidi budovat i v budoucnu. Já bych to určitě nechtěla uzavřít. Já spíš musím najít nástroj, jak lidi ještě víc otevřít. A k tomu bude sloužit ta klasifikační tabulka, kterou chci udělat na základě toho sběru. Já mám zcela kacířskou otázku. Z čeho žijete? <laughs> vy jste umělkyně, která dělá taková, takovéhle velké věci. Dobře, někdy mm -hmm. si vás zaplatí Tate Modern, vy vezmete prostě jednu vesnici a přestěhujete mm -hmm. ji do Londýna. Fajn. V San Francisku jste udělala úžasné věci. Dostaneme se k tomu v druhé mm -hmm. části rozhovoru, ale. Prostě tohle přece nemůže člověk dělat, z čeho by byl živ. Jak to funguje? – No paradoxně, teď to mě vůbec nezaplatí. Jo, to je to právě, že právě, že to funguje úplně jinak, než mm -hmm. si veřejnost jakoby představuje. Já myslím, že ten galerijní systém je daleko komplikovanější a já v něm právě tak strašně často nefiguruju. Samozřejmě ty velké instituce, které mě pozvou, a ta mama v San Francisco, oni jsou hodně vidět a slyšet ale vlastně často se na tom právě musí podět galeristi, člověk to musí dotovat často svým časem. Oni má moc dobře nezaplatí, takhle to právě nefunguje. Myslím si, že nejvíc, pokud bych měla říct, v rámci těch příjmu je třeba vyhraná soutěž, když ve Švýcarsku třeba vyhraju soutěž, kde, se, kde mám vlastně vytvořit třeba komunitní projekt na tři roky, který má spojit nějakou třeba lokalitu. A druhá část je v podstatě, že mě město třeba pozvala, abych vytvořila oslavy pro město. Je to jako kombinace různých jakoby věcí. Uh, uznávám, že to lidem připadá jako absurdní, ale vlastně od té školy se ničím jiným naživím. No? <laughs> Když se člověk dostane do nějakého místa, vy jste se dostala do spousty míst, městeček, komunit, od těch vyloučených až po ty nejbohatší, tak já většinou narazím na takovéto, no, ty nám nic nevyprávějí, my víme úplně nejlíp, co to tady máme. Ale je tam nějaká provozní slepota v rámci institucí, v rámci vlastně vesnic a tak dále. Jak s tím bojujete? Určitě jste to teďka přesně pomenovala. Já jsem hrozně ráda, že jste to řekla. Boju s tím úplně v každém místě. A je to úplně, jestli je to Česko, Rakousko, nebo je to Amerika. Lidi mají vždycky pocit, že to ví nejlíp. A tohle mě trvá nej, nejdelší část paradoxně jakoby té práce, je přesvědčit, že to tak jako není a v podstatě mě jako nějak následovat nebo mě důvěřovat. Ne ta myšlenka samotná, nebo ne, že by se nechtěli zapojit, ale vlastně přesvědčit, že někdo jiný, ne, že to vymlip, mohl třeba něco spochybnit, nebo by to mohli zkusit se na to podívat spolu nějak jinak. To mě trvá hrozně dlouho času. Někdy to trvá i několik let. A občas se někdo ptá, kolik věcí se mě nepovedlo. Já teda jako říkám, že nic, ale ne určitě, proto, že by všechno bylo dobrý, ale já jsem hodně vytrvala. Takže když to nejde, tak já to dělám těch deset let, dokud se to nepovede. Mně se na vás líbí, že jdete ode dveří ke dveřím, což je fakt, je to metoda. Jenom mm -hmm. si říkám, že stejnou metodu využívají prodavači kastrolu a mm -hmm. světkové jehovovy a spoustu dalších lidí. Ono to něco do sebe má, ale jak jim vlastně vysvětlíte, proč tam jste a co tam od nich chcete? No, tím, že už to dělám skoro 30 let, tak ono se to jako postupně změnilo. Když nebylo to sociální nějaké grifi, sítě, jako No, tak bych to úplně nenazvala. V jedné vesnici vám řeknou, když to dělá sousedka, tak já to dělám tak, a v druhé vám řeknou přesně opak. Takže ono se to úplně jako používat nedá. Jo. V Silicon Valley, jak jste uvedla, tam prostě kolem každého velkého domu je ještě velká zahrada, vysoký plot, nejsou tam žádný chodníky. A vlastně mi trvalo dva měsíce, než jsem vůbec přišla na to, jak se k lidem dostat. Nakonec jsem to nazvala jako štafetovým kolíkem, že mě někdo musel doporučit. Já jsem ten projekt musela obhájit, aby zavolal kam, kamarádovi v nějaký jiným drahým baráku a ten mě jakoby přijal u sebe. A to není jsem to zlodějka, mě... není to Přesně špíl. tak, přesně tak, ale to pokaždý jako úplně jiný a v tom si myslím, že to nejtěžší ta práce a zároveň jako myslím, že proto ju nedělá moc lidí, protože to, mně přijde dokonce, že je to čím dál těžší. Já jsem ráda, že jste otevřela to Silicon Valley, protože spousta projektů se věnuje vyloučeným komunitám, spousta projektů se věnuje bezdomovcům, věnuje se Romům a tak dále. Ale vlastně těm komunitám, které se vyloučily sami tím, že jsou bohatí nebo že mají nějakou intelektuální schopnost a jsou v ní uzavřeni, tak těm se věnuje málo, kdo je to s nima těžší? Určitě. A to je, to je taky jako téma, o kterém já často mluvím, že mám pocit taky trochu jako kliše i v tom umění, že, že vlastně jednoduchý se k tomu domovci dostat. Teď nemyslím tak, jako, aby se vám otevřela, že ho prostě pozdravíte na ulici. K těm tím se vůbec nedá dostat. A myslím si, že v umění buď kritizujeme, protože se k ním právě nedokážeme dostat. Nebo máme pocit, že oni to nepotřebují a já si myslím, že to potřebuji ještě víc. Naopak si myslím a s tím mám zkušenosti, že když je dokážete získat, tak oni potom nenou penězama dokážou ovlivnit daleko víc věcí. Takže já se snažím pořád jakoby různě motivovat lidi, aby to zkoušeli, ale Skoro se k ním nedá dostat vůbec. Jak když jo. jsem si přečetla o tom, co jste dělala vlastně v Palo Alto, tedy v Silicon Valley, s těmi lidmi, že jste vytvořila jakousi knihu rekordů místní, tak jsem si říkala, jestli kniha rekordů v Silicon Valley není náhodou začátek národní sbírky zlozvyku, <laughs> protože mi to zní podobně. Mm -hmm. No ten motiv k tomu byl jiný může to znít, tak jsem to pořád já, takže mě zajímá pořád ten normální život i u těch bohatých, i u, i u Čechů, i, i u různých jiných jako komunit, já jsem se v tom Silicon Valley snažila najít jakoby hlavně princip, jak se k ním dostat do baráku. Protože téma té práce bylo obecně od SF Momy, kdo v Silicon Valley žije. To bylo vlastně, my jsme na to měli přijít, my jsme vybrali několik umělců. To znamená, San Franciská galerie moderního umění potřebovala vědět, co to je za lidi. Přesně tak. Ona pozvala jako šest umělců z celého světa a my jsme měli zadání zjistěte, jak se Silicon Valley proměnil kdo tady vlastně žije. Protože jsem, tam se stěhují lidi z celého světa, pracují v Google, děti studují na Stanfordu a vlastně je to tak různorodý, že to bylo jako cílem. A vlastně nikdo z těch autorů na to nepřišel. A já jsem si a podmínku, že tam potřebuji být let chvíli, abych a do těch baráků se dokázala dostat. Takže jsem hledala motiv a ta kniha rekordu mi sloužila k tomu, že když rekord někdo přihlásil, tak já jsem ho musela k ním domů jít ověřit. A tak jsem se do těch baráků dostala. A tak jsem vlastně jako by ty lidi propojila, jim se to tak líbilo, že na tom vlastně sami potom pokračovali. Bavili jsme se naposledy o Silicon Valley. Hm. Tak vy jste tam vytvořila knihu rekordů, knihu rekordů Silicon Valley. Řekněte mi pár rekordů. Co se odehrává za vysokými zdmi lidí, kteří mají veliký komfort ve svých životech? No, tam je hlavně důležité to, že já jsem to dělala se skupinou lidí, která uh, si myslí sama o sobě, že je nejlepší ve všem. To byl vlastně ten začátek, ten startovní, uh, ten startovní bod. To znamená elita. Přesně tak. Oni a... si mysleli, že jsou ve všem nejlepší, to tudíž mezi sebou nechtěli soutěžit. Tak si vybírali rovnou věci, v kterých věděli, že vyhrají tu svou kategorii. Jo a já jsem samozřejmě jako nevěděla přesně, jak to bude probíhat, a byla jsem jako v šoku. Nejenom co přihlásili, ale kdo tam vlastně v těch domech bydlí. Takže. Uh, První se nám přihlásil starosta, který se přihlásil s rekordem nejmladší starosta Los Altos. A protože tam žádný jiný starosta není, tak hned vyhrál. A na základě toho se začaly hlásit jakoby davy různých lidí se spoustou zlozvyků. Tak abych uvedla nějaký příklady, tak tam máme například pána, který sbírá žluté kachničky. A... a... má jich nejvíc v Los Altos. No má jich nejvíc v Los Altos, ale ten největší vtip je v tom, že když jsem to tam šla měřit, nebo počítat ty kachny, protože měl tolik, že nedokázal spočítat, tak jsem se to chtěla jako spočítat a chtěla, a chtěla jsem mi na záchod. A říkala, jestli bych i tam, manželka říkala, no jsem teda rozhodně ne. On ty kachny má vystavený v koupelně. Tak jsem šla do druhé koupelně, ta byla taky plná kachen, ona říkala, no jsem taky ne. Já říkám, aha, kam teda můžu jít? A ona, já říkám, vy máte, vy vždycky, když zaplníte tu koupelnu, tak prostě postavíte jako další. Ona říká, no oni ty kachny když se dívají na manžela, on se už pak nemůže vymočit. Takže on ještě na základě těch vlastně. té sbírky, Vznikají ještě další jakoby zlozvyky, nebo další tyhle ty věci, které ještě jsou zajímavější. Je tam paní, která každý den se převlíká doma za Elvise a Přijde z práce, prostě pracuje někde v nějaké technologické tak. společnosti. A všechny věci, které doma obklopují s tím Elvisem Prstlim, jsou ale opravdu úplně všechny. Od od, od koberce, polštářů, oblečení, knížek, nádobí, ve všem má hrozný bordel. A, takže, je, a žije sama teda. To ne, že se... s manželem. Je to není možné. To, to nikdo, nikdo nevydrží. Že jo? V jedné poslední místnosti, já jsem mi říkal, co říkáte na sbírku manželky? A on říkal, no je to dobré, akorát děti k nám nemůžou jezdit, protože se sem moc nevlezou. A ona říkal, to je kvůli tvé sbírce. A já říkám, jaký něco sbírá ta on? No, já to mám jako nahoře, tak se pojďte podívat. Vyšli jsme do prvního patra, tam byly čtyři místnosti, které nešly otevřít. Já a co vy sbíráte? A on říká, no já, já sbírám titulní stránky z novin, se stane nějaká důležitá událost. A jak víte, to je skoro každý den. Takže měl plný čtyři místnosti novin, které se nedaly otevřít. Tam byly jenom balíky, jo? jenom balíky novin až po strop. A já jsem tam vlastně našla takových lidí jako stovky. Například, uvedu další. Vlastně tím, že jsme v Silicon Valley, tak skoro v každé garáži je Tesla. Nejdražší auto na světě. A je tam paní, která prostě sbírá role od toaletních papírů. Takže jednu garáž má ty na ty role od toaletních papírů, a v druhé garáži má tu Teslu. Jenom pra, pro při... prázdné role od toaletních. Přesně papíru. tak, prázdné role od papírů. Máme tam uh, umělce, který se přihlásil se v kategorii nejproduktivnější umělec Vosaltos a přihlásil se s tím, že si dal za úkol, že během svého života vytvoří milion uměleckých děl. A vypočítal, já teď nevím, jestli se trefím v těch číslech, že když budeš do 75 let, že jich musí vytvořit uh, 25 denně. Hmm. A když se přihlásil, tak jich něco 320 tisíc. A když přišel do té mojí kanceláře, tak něco maloval ještě pod stolem. Že já jsem si myslela, že jsem... nesmí přestat. Přesně tak. Já jsem si myslela, že jsem, jsem se úplně ty lidi zbláznili. Jo. Takže na jednu stranu to bylo zábavné, na druhou jsem si říkala, že mi to nikdo neuvěří. Protože skoro za každý, v každém domě vlastně bylo něco, jako, co byste nikdy nepředpokládali u lidí, kteří žijou tímhle způsobem života. No dobře. A když jste tuhle práci vlastně udělala, Mm -hmm. Spojilo to tu komunitu těch lidí, kteří žijí za vysokými zdmi, mají spoustu peněz a mohou si dovolit víc než běžný člověk? Stalo Určitě. se tam něco? Určitě se stalo. Za prvé je potřeba říct, že v tom Los Altos, kde já jsem ten projekt dělala, který se nachází vedle toho Palo Alto, tam vlastně jako žádný chodníky nejsou, lidi tam nikde moc nesetkávají. Tam jsou občas nějaký kluby, kde oni přijedou a dávají peníze na Afriku a podobně, ale jinak tam vlastně nejsou žádný místo setkávání nejsou tam ty chodní, takže oni nastoupí do auta v garáži, odjedou do té své práce. Vystoupí tam. A přesně tak, takže já jsem vlastně poprvé nabídla, to, to se vlastně, to jsme společně sdíleli v tom muzeu při předávání té knihy rekordů. Oni se nikdy neviděli, většina těch lidí. A byli úplně překvapený, že někdo vlastně má podobný, teď to můžu říct trochu uchylky, jako oni sami. A když jsem ukončila ten projekt, tak oni na tom pokračují. Takže myslím si, že to mělo jakoby pro mě Třeba fenomenální jako úspěch, aniž jsem to vůbec předpokládala, že to má možnost třeba přetrvat nebo to dál pokračovat. A v té galerii, v té San Franciské, tak tam byla potom výstava nebo jenom prezentace té knihy, nebo protože vy jste velmi zdatná výtvarnice, tak jestli to člověka nepne třeba k tomu ještě to doprovodit něčím prostě zvláštním? No, určitě vždycky to musí něco mít. A tady to bylo tak, že ta, ta galerie v San Francisco si uprostřed Los Altos vlastně tu výstavu udělal uprostřed Los Altos. Takže já jsem půl roku. Tam měla tu kancelář, která sama byla jakoby uměleckým dílem, v které sem, se mi lidi přihlašovali ty rekordy. Z toho potom byl, ta kniha vznikla, z té knihy je vlastně taková jako kolekce, ta kniha je vlastně nejmenší kniha v Los je úplně miniaturní jak krabička od Syrek. Takže sama o sobě je vlastně jako rekordem. Takže určitě skoro každá z těch věcí, řekla bych všechny, mají nějaký, můžeme se samozřejmě přijít o to, jestli je to umění nebude, ale mají nějaký výstup, který se dá určitě někde prezentovat. Proč vám tak moc jde o to spojovat lidi? No, určitě je to nějaká věc, kterou jsem se přinesla z dětství. Já jsem se o tohle snažila už jako dítě. Myslím si, že když se mě někdo ptá jak jsem přišla k tomu, co dělám, tak já jsem na to nikdy nepřišla. Já vlastně nic jiného nedělám celý život. Já jsem, mě se vždycky děti ptali, na co si budeme hrát, když jsme byli malí. Já jsem se snažila jak už jako děcko zapojit dospělí do těch her. Připravili mě připitomělí, nesnášela jsem kolektivní hry, míčové hry, věci ve škole a snažila jsem se najít něco vlastního, co by mě bavilo a to už mě zůstalo. Jenom jsem to jako monumentalizovala. A když se ptáme ještě na to spojení té výtvarné školy, třeba já jsem hodně kreslila. A do dneška prostě razím jako teorie, že když si koupíte obraz nebo sochu, tak máte hezčí byt. Ale když potkáte prostě toho správného člověka, tak máte jako celý hezký svět. A to si myslím jako, že je pořád výtvarný umění. Umělkyně sociální architektka projekty realizuje po celém světě, sociálně experimentuje, vystudovala grafiku na AVU v Praze, přesto se zabývá spojováním lidí, což někdy ale nemusí úplně dobře dopadnout, že? <laughs> Já si to představuju, že začínám jo. nějaký projekt Třeba cenu Magnesia litera jste dostala za Brnox a teď vstupuju na cejlu někam mm -hmm. prostě, kde nemám co dělat, dveře jsou otevřené, tak já zaklepu na byt, tam prostě mm -hmm. se objeví někdo, kdo mě prokazatelně ve svém bytě nechce. A co? Určitě a takových COVID bytů den? jsou stovky. Určitě, tisíce. No. V mém případě možná ještě víc. Neurčitě, ale uh, ta odměna je potom velká. Jo, to je to, co mě jako motivuje. Já sice jako hodně lidí s proměnutím na seru, ale zároveň lidi, spoustu lidí jsem přiměla ke snědku. Jo, jako pozor na to, že vlastně ta, ta, práce právě je jako rozprostřená mezi to široký spektrum, takže vždycky často lidi mi říkají, že se vůbec snažíš. Moje asistentky lidi, které mě pomáhají, hrozně rychle vyhoří. Vlastně do toho terénu už nechtějí chodit. A často se mě ptají, to, jak, jak to zvládneš že takhle dlouho, jenomže já mám tu odměnu z těch předchozích let. A věřím tomu, že když Pracujete s lidmi, kteří nechtějí, teda když a priori nejsou vylžně vyloženě proti vám a dokážete je k něčemu přesvědčit, tak oni jsou často největší fanoušci hmm. na konci. Já jsem si říkala, jak, protože já také hovořím s lidmi, ale většinu jedna ku jedné, tak jako teď mluvím s vámi. A když otevírám dveře nějaké neznámé domácnosti, tak se okamžitě fixuji na ty lidi, na ty postavy, které tam vidím a tak dále. Vy jste výtvarnice. A teď jako když ještě otevřete ty dveře, tak celá ta věc je vlastně obraz, který má rám, protože má rám těch dveří. Hmm. Vidíte to jako obraz, anebo vidíte ty lidi, kteří tam zatím stojí? No určitě to vím jako obraz. Já jsem to často říkala, já s tím jako hodně pracuju. Pro mě je hrozně důležitý, když se otevřou dveře, jak přesně vypadá ta kompozice, kdo tam stojí. Muž, žena, jaké je staré, jestli vykřikne dítě z okna. Já si vždycky podle toho si vybírám, jak ty oslovím. Takže nevím, jestli to je pracovní deformace, Aha. nebo jak bys to měl nazvat. A všimla jsem si to, až mě na to upozornili třeba lidi, kteří se mnou pracují. Říká, ty, jak to děláš, jak se rozhoduješ. Protože já jednou to dělám vážně, jednou to dělám s humorem, po každý vlastně na tu jinou metodu a ono to opravdu, ale vlastně potřeba. Když vám otevře člověk v obleku nebo vám otevře paní, které 90, tak logicky k tomu nepřistupujete stejně hmm. a já pravděpodobně to jsem dotahla ještě dál. Vy musíte mít lidi hrozně ráda. Mám, no. Čím jsem starší, tím je to trošku jako horší. Ale snažím se si tu radost neukrást. Nejo? Já jsem se právě říkala, zase když člověk má ty špatné zkušenosti a třeba mm -hmm. vidí i špatné zlozvyky, nebo špatné charaktery, nebo prostě něco, co s tím úplně nesouzní. Jak ty lidi nepřestat mít rád v takovou Mně se strašně líbí, že je každý jako jiný. Já jako o dětství s tím jakoby pracuju. Vlastně, že jsou tady i ty svině. My se s tím musíme naučit jako nějak pracovat ale uh, já vlastně mám pocit, že to je to nejdůležitější, co si vlastně musíme jako pěstovat. Proto mě právě i vadí, že v těch školách prostě se to jako dělá na jedno brdo a podobně. A přijde mně, že nás to jako vlastně formuje dost negativně, že bychom měli že to učivo, učení by mělo podobně probíhat jako na Avu. Že ten učitel spíš jakoby vypozoruje talent a pěstuje ho a pomáhá mu, aby, aby vyrostl. A to se jakoby moc neděje. Takže to je to, co mám asi nejradši na lidech. A, to, a vy jste na Avu tohle nevíc. štěstí měla? Jo? Měla. Já jsem studovala Vladimíra Kokolí, který je podle mě jako genius v tom v tomhle tom odvětví, který prostě dokáže velmi rychle poznat, co to je, a klidně vás nechá úplně být na pokoji. A mě tohle třeba hrozně pomohlo, ten přístup, že mi prostě nechal být. Hm. Já jsem si vybrala z těch míst, na kterých jste po světě pracovala a byly jich mraky. Mohli bychom se bavit o Japonsku, bylo by to nesmírně zajímavé. Mohli bychom být, v Americe už jsme byli dobře, ale já jsem si vybrala tři místa. Los Altos bych zmínila, dejme tomu, Bedřichovice, kde jste dělala ten slavný stěhovací projekt a vlastně vytvoření nějakého národního dnu. A Slavutyč v Černobylu nebo u Černobylu. Je to byla to po každé jiná, dejme tomu trochu jiné zadání, ale má to nějaké styčné body, když jsme v úplně jiné sociální vrstvě, jsme v úplně jiném národě, v úplně jiné národnosti, v úplně jiném chápání světa. Má to něco společného? Určitě to nějaké věci společný má. Určitě to to, že lidi často mají pocit, nebo skoro všude, že oni ví všechno nejlíp. A já to vlastně to trvalo dlouho, než se toho, než to jako překlano, o tom jsem jako mluvila. Tohle mají určitě jako společný. Jinak se myslím, jako, že ty zadání jsou dost odlišný, protože ty místa, na kterým je většinou někdo zvesou, jsou dost specifický. Jo, Slavutyč vlastně má za sebou tu historii té elektrárny vlastně a toho, vlastně ve Slavutyči ten základ toho města vznikl po té jaderné havárii a tam to město vzniklo v roce 87 na zelené louce, a vlastně tu historii si nese až do dneška. A pořád jsem byla překvapená, že tím jako žije. Já jsem z toho vlastně byla jako v šoku trošku, že pořád vlastně celý to město žije v historii. A já jsem měla za úkol ho přivést do budoucnosti. to v Bedřichovicích jsem pracovala úplně s jiným tématem, spíš nějakou jakou pasivitou, která je obecně na českých vesnicích. A to třetí téma, který, o kterým jste mluvila, pardon. To byly američané. Jo, to byly američané. Tam to zase jako fungovalo na nějakým úplně jiným principu. Tam třeba jako. Uh, vám neřeknou pravdu. Oni vám neřeknou, co si hnedka myslí. Což na jednu stranu mě je sympatický, protože v Česku mě to ne, lidi po mě přímo flusnou, když se jim to nelíbí. Ne vypadněte. Ale, <laughs> tak, ale tam vlastně jakoby nevíte dlouho, na čem jste. Mm -hmm. jo? Což je do určité nebezpečný, protože mi to trvá dlouho, než to jako dekoduju. Takže, takže jakoby vždycky na to musím mít znova. Nikdy se, nikdy se, mi nestalo, že bych si řekla, jo, tak tohle už znám, to je podobné jako tamto, tak bych to mohla vzít podle nějakého podobného mustru. To jako ne, nedělám. Miroslav Švidrnoch píše, prosím paní Šedou, aby mluvila pomalej a nepřeskakovala řádky. Její zajímavé povídání nestačím sledovat. Jsme u Národní sbírky z zvyků. Dál, zdravím vás, Lucie Kateřino, moc bychom si přáli zase nějakou performanci u nás v Líšni. Přeju hezký den a pozdravu od umývání oken. Andrea píše. Co jste dělala v Líšni? Já v Líšni bydlím. Aha, dobře. No, vy to doma neděláte moc často? To umění? Určitě dělám. V těch prvních letech, pokusím se mluvit pomalej, v těch prvních letech jsem dokonce všechny svoje věci realizoval v Líšni, ale on se postupně ten okruh čím dál víc rozšiřoval, takže Teď třeba dělám deset věcí každou na jiném místě a žádnou v Eva se ptá, jaká je definice zlozvyku, což je možná otázka, kterou jsem měla položit taky, protože mezi zlozvykem a nějakou špatnou vlastností, dejme tomu, asi nějaký rozdíl je, ne? Určitě, ale já bych se nerada pouštěla do toho, co přesně zlozvyk je, u toho bychom byli dlouho. Já spíš řeknu, ten, čím je ten zlozvyk v tom našem projektu. Protože já jsem ho definovala jako činnost, která se neustále opakuje a vadí vám na sobě samým a na někom jiným. Může samozřejmě, do, lidi píšou i různé úchylky, pracovní deformace. Ono to samozřejmě může sklouznout, ale všechno, co do této kategorie patří, tak tam lidi můžou přihlásit. Uh, Jachim píše, je mu 12. Dobrý den, můj zlozvyk je mít poslední slovo tvrdí rodiče. Takových je nás asi hodně. Takových že? nás je hodně, no. Vy taky. No to nevím úplně, můj manžel říká, že jo, já se to nemyslím, což je dobrá definice zlozvyků. Vždycky si na člověk nesouhlasí. O mě se taky říká, že to mám tady ten problém. Tak kdo z nás dvou bude mít poslední slovo, Kateřino, v tomhle rozhovoru, za který vám už předem děkuju. To uvidíme, to se teď rozhodne. Ne, no, ne? už jsme skoro skončili právě, <laughs> že přeblíží desátá hodina zprávy radiožurnálu, tak já bych to potřeba nějak ukončit, ale nevím, kdo z nás dvou to udělá. Tak já bych to ukončila tím, že bych chtěla lidi pozvat uh, do Mladé Boleslavy na první mezník té sbírky lozviku, což je seznamka, kterou pořádáme 17. června a může se vlastně při, do ní přihlásit kdokoliv. Buď na našem webu www.sbírkazlozvyku.cz nebo na webu www.boleslav, Bole slove. Přesně tak. slove. Přesně tak. No ale já vždycky na závěr toho rozhovoru říkám a ze srdce to všem přeju, ať se vám dnes daří. Děkuji moc, já vám taky. A já musím říct teď, ať se vám dnes daří. Teda ať se vám dnes daří, to přeju vám, ale protože se blíží ten dlouhý víkend, tak vždycky říkám, ať se dneska daří i vám. Tak můžu to říct, aniž byste si vymyslela, že mám poslední slovo. Tak děkuju. <laughs> Děkuji za rozhovor, Kateřina Šedá, dneska host Radiožurnálu. Žurnálu. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se vám ten zdaří.